Zdar z lidí, vítám vás u dalšího videa ze Shakes and Fidget, které právě začíná a vezmeme to hezky od vrchu, akorát nám dojela hospoda, ale dáme si ještě nějakou touhu navíc, takže úkol, vezmu tady tenhle a jak můžete vidět, auru máme prakticky téměř naplněnou, takže já tam dám poslední předmět. A takové jubilejní kulaté 60. splachování, tedy auru mám na úrovni 60, právě začíná. Jsem zvědav, co padne, rozhodně to bude epic, ale jsem zvědav jaký. Aha. Sice bez drahokamu, ale koukám, že ten spolu s opaskem je jediná ze dvou věcí, kterou nemám epickou, jinak všechno, včetně zbraně, mám epické. Všechno 617, škoda, škoda, nevadí. Tady mám totiž 703 na 3 hlavní staty, takže tenhle je horší, ale nevadí. Jednu věc máme za sebou a teďkom ještě se podíváme na hydru, když nám tady bliká cech. Takže mazlíček. Stále se týden co týden, měsíc co měsíc držíme u 9 hlavé hydry. Ačkoliv Devastor se snaží, tak jak si můžete všimnout, 54, ne milionů, ale 54 miliard, ano, ještě jednou, 54 miliard, 499 milionů, 999 744, to je opravdu takový množství životů, 54,5 miliardy, že i naši hráči jako Shadow, Taranin, úroveň 520, Merlin a Banks, 2516, prostě na tak silnou hydru už nestačí. To byla ale jedna věc, potom jo, vynikající XL-ko, takže to rovnou zruším. Ještě tady mám 116 milionů zlaťáků, takže 10x mi vyjde zvýšit inteligenci. A hodím si to tam hezky ještě z výdrží na sebe. A jsme téměř na začátku levelu 423, takže zkusíme si nějaké podzemko. Sice tady už je to těžký, uvidíme, jestli padne nějaký tornádo. Sice z tornáda moc expů mít nebudeme, ale ještě tady máme Underworld. Našetřeno skoro 900 touhy ve stroji času, takže věřím, že nám to trošičku ten level někde posune. Nejdřív se podíváme na to tornádo. To je válečník, který už má přes 200 milionů životů, takže tady to je už oříšek, jak je vidět. To byl velmi špatný pokus. No tak, asi v tornádu nemá moc smyslu pokračovat. Co kámoš chloupek? No, Marek celkem zaválel, ale ti ostatní dva pomocníci jsou celkem lesní pomocníci. Přeloženo úplně na houby. Tak jak vidím, opravdu od levelu 420 je každý podzemko úspěch, takže podíváme se do toho Underworld a ještě se přesuneme na jiný svět, protože tady asi na podzemka si musíme počkat. Trošku to popoženem. Tak, tady máme posledního prachopíra a jedeme dál. Vydá 80 milionů expů, ještě 432 touhy máme. A 212, tak to vyberem do té nuly. Tak, no a vydá, lehce se ta zeleň, sice vážně lehce, ale trošičku malinko posunula. Tak, a teď se půjdeme podívat na V27, jednak mi tu bliká v pevnosti něco, což vybereme.
Jednak si splníme, aha, mohl bych si dát něco vylepšit, na to se podíváme za chvilku, a jednak taktéž spláchneme. Škoda, škoda, takže to můžeme hned rozebrat. A zkusíme se podívat na věž. Jo, tady jsem chtěl vlastně, že jsme spláchli a denní misi si splnit. Třikrát vyhraj proti hrdinovi třídy, jasné, jasné. Takže dvakrát právě už jsem to absolvoval a není nic lehčího, než si najít někoho s nízkou úrovní, kterého hravě dáte. Jeď, já jsem blbec. Omlouvám se lidi za překliknutí. Takže tak. A denní mise je splněna. Tady máme hydru samozřejmě na první úrovni. I tak koukám, že má 1 miliardu životů. Dívám se dobře. Ty brďo. Nevím jak vy, ale ty poslední updaty jsou takový nešťastný, bych řekl. První úroveň a 1 miliarda životů. Po tom, co přidali to nové podzemí, alias dlouhá řada idolů, jo, tak tady myslím, že nemá smysl vůbec se něco pokoušet zdolat. Ale ve věži by možná něco mohlo padnout. Tady je ta obtížnost přece jen vyvážená ještě. Nejsou takový šílený extrémní skoky v té obtížnosti, jak u těch nových updateů. No, no, to bude hodně těsné. Má zhruba dvojnásobek životu, ale dává zhruba dvojnásobně menší poškození než já, takže to je hodně vyrovnané. To bude tak fakt po ránu. Nebo o dvě. Ale média padne. No, tak teď se třetí pomocnice pochlapila. Teď by mohl padnout. Pokud ze čtyř pokusů nedá 3 kritické zásahy a tak dále. Jej. No, to z toho nemohl vzít ty zbylý dvě rány nebo kolik to bylo. Dneska koukám, máme smůlu na podzemka, sice jsme aspoň spláchli a zakončili tak naplnění aury a vybrali ve stroji času něco, takže trošičku jsme se posunuli, ale tady celkem mě to nepřekvapuje, tady ten stinný svět už je fakt hodně hardcore, ale tady to je vždycky natěsno. Teď musí padnout, teď anebo nikdy. 20 milionů musí vzít skoro s celým životem. Výborně, tak teď už jsem klidný konečně. Protože nemá žádný odražení útoků, žádný vyhnutí ani blokaci štítem. Jo, super, chvilku to sice trvalo, ale nakonec medvěd, jak se jmenuje, ani něco lup jsem zahlídl. Zkrátka to už je jedno a čeká nás Shrek, ten je těžší. Aha. Takže si musíme udělat místo.
No, tak vidím, že z věží už nebudem pokračovat. Video tímto končí. A ještě, než se odpojíme úplně, tak tady Roman Pienták mě poprosil, ať zmíním jeho kanál ve videu. Takže také natáčí ze Shakes and Fidget. Má tady na jednom svém kanále, který se jmenuje Roman Pienták, jak jsem již říkal, videa ze Shakes, tak kdo budete chtít, tak koukněte. A poté ještě má druhý kanál, Raymond Velké N, kde natáčí i další videa, doufám teda, že jsem správně. Takže kdo budete chtít, můžete Romanovi kouknout na kanál. To bude všechno lidi, já se s váma loučím, zdar.